Já vás zdravím u mého prvního dílu, bude to spíš takový informační díl. Budu hrát na počítači i na mobilu, momentálně to bude jenom na mobilu. Budu hrát Minecraft Pocket Edition, ukážeme si, jak tam dát mody, skiny a tak dále. Ukážeme si nějaké užitečné aplikace a zahrajeme si nějaké hry. Na počítači budu hrát Minecraft, Tanky Online, Painkiller a San Andreas. To budu hrát z Dawn 12888, Dralu Max a Metsu. S těma budu hrát Minecraft a Tanky Online budu hrát ještě s Metsem a možná i s Downem někdy. To ještě uvidíme. Jo, ještě jsem chtěl říct, že na tom mobilu vám budu ukazovat i přesto točím teda ty videa a jak si routnout svůj telefon. No a já si myslím, že to bylo z dnešního dílu asi všechno. Pokud se vám tento díl líbil, tak dejte like, popřípadě odběr. No já se s vámi loučím a zase někdy příště. Ahoj!